Petr Havlík, dobrý den. Dobrý den. Václav Srb, dobrý den. Dobrý den. A Tomáš Vandas, dobrý den. Dobrý den. Pánové, služební zákon je zajímavý nejen obsahem, ale i okolnostmi, za níž vznikal a které se kolem něj stále objevují. Co byste k tomu? Na teritoriu zemí Koruny České služební zákon, nebo jeho obdoba, ono se to nazývalo jinak, platil. Platil za Rakousko-Uherská a do značné míry platil i za první republiky. Snad přežíval i za protektorátu a jeho nepatrné zbytky i za třetí republiky po druhé světové válce. Čili úplné novum to není. Idea je to naprosto vznešená, naprosto ušlechtilá. Podstatou věci je to, že úředník, osvědčený úředník, který složí slib věrnosti státu, panovníkovi, symbolu státu, není tak snadno dotknutelný, nebo respektive... Říkají z podpenzí. Ne úplně absolutně, ne tak, aby byl neodvolatelný v případě nějakých závažných pochybení, ale na druhou stranu to, co se stává u nás, to znamená, že po každých volbách nastává takzvaná noc dlouhých nožů, kdy tedy vítězná strana vymete ministerstvo, které v uvozovkách dobila od sklepa až po půdu, no tak to samozřejmě k žádné stabilitě státní správy nepřispívá. Na druhou stranu schválit současný návrh zákona o státní službě v současných podmínkách České republiky by mohlo obnášet jistá nebezpečí. To znamená, mohlo by to petrifikovat, zabetonovat určitý nepříliš ideální stav, který zrovna teď existuje. Úřednictvo, myslíte? No ano, to současné nepříliš výkonné, nepříliš efektivní úřednictvo. Já bych řekl, že stěžejním problémem je to, že část dozoru, revize, supervize fungování toho zákona by měla být vyňata z moci volených politiků. Já vím, že jsem v tom trošku monotónní, že tedy mířím na toho panovníka, ale nemusí to být jenom panovník. Může to být komisař, může to být někdo, kdo není objektem těch mnohdy nepříliš čistých čachrů politických strán. Protože má-li ten generální inspektor, což sama o sobě by mohla být funkce úctyhodná, proč ne, má-li být vlastně instalovatelný a odvolatelný s úderem voleb a s dalšími volbami, tak vlastně kopíruje tu politickou garnituru. A vlastně nevytváří nebo není garantem něčeho, co by přesahovalo ta volební období. Čili odpovědnost politiku, ale na to jsem se chtěl zeptat pana Serva. Souhlasíte s tím, že by měla být ta odpovědnost úředníků a dalších vyšší a lépe definovaná? Naprosto. Ta odpovědnost zatím je definována zcela vágně a jsou to takové obecné deklarace. Ani ten návrh, který bychom tady měli zkoumat, není úplně ideální, už tedy něco naznačuje, ale tam je jediné řešení taxativně. Za co, do jaké míry a za jakých podmínek. Porušení slibu, neporušení slibu, chcete-li přísahy. Já trvám na tom, že kdyby úředníci skládali slib do rukou panovníka, takže jim bude více stydno ho porušit, než když ho skládají do rukou přechodného na stejné období volební zvoleného, dosazeného politickým sekretariátem nějaké strany, komisaře, úředníka, inspektora a tak dále.
se obávám, že to je úplně jedno. Ten člověk buď má charakter, nebo ho nemá. A ano, jestli, ale... jestli skládá slib panovníkovi, jak říkáte vy, nebo prezidentovi, nebo ministrovi, nebo náměstkovi, tak je v celku jedno, protože úplně je to ne, o charakteru ne. toho člověka a vyházení všech těch skorumpovaných gaunerů, kteří si tady ano, uzurpovali tento stát. A poprava... To jsem neřekl. To mě nejskorumpovanějších pánů na Staroměstském náměstí. To mi nepodsouvají. Nicméně, já vidím, že oba kolegové trošku relativizují a já je vnitřně chápu nějakou důsažnost nebo samospasitelnost toho zákona jako takového. V případě, že bude co nejvíce zdokonalen, mluvím o dokonalejší verzi dovedené dokonce, ne o té současné hybridní. Nicméně naší povinností je za ten zákon bojovat a přijmout ho. Jestliže si předem řekneme, že to stejně bude na nic, že stejně ho všichni budou obcházet, no, tak budeme konstatovat samozřejmě mravní marazmus této země pravdivým způsobem, ale vzdáme... Ani proti němu neuděláme. Ale vzdáme to předem. Naší povinností je vést boj, i kdyby se zdál být marným. Naschledanou a vám divákům také naschledanou a příště u Politického spektra. Naschledanou. Naschledanou.